Já vím. Můžeš. Takže čau ty lidi, dneska je to speciální vánoční otevíračka, nevím vůbec, když se na to díváte, ale veselé Vánoce všem a jdeme na otvíračku. Čím budeme začít? Tak, vybrali jste tenhle, tak jdeme na to. Počít. Mám tady pomocníka. Takže pomocníku, můžeme otevřít balíček. Tam máš nůžky. Ne, já tam nechci dělat nůžky. Tak, už se mi to konečně povedlo. Energie. Tady mám samý ze 150, jo. Tady jsou strašně hezký karty. Něco tam máme. EX, Tyranitar. To je dobrý. A já jsem šmoula, protože jsem si zapomněl slívy. Tak. Dáme si to oslívovat. A jako na úvod docela hezká jako karta. Takže jdeme otevírat tuhle sérii. Ale mě to nezajímá, já nevím, chtěla jste, tak si s tím pořád. Já jsem ti řekla, počkej klid do autu. Já s tím neumím a nehodlám se tím ani zabývat, mě to nebaví takové věci, rozumíš? Mě to nezajímá absolutně. Nemáme tam nic, ale docela hezká karta. Takže jako dobrý. To si dáme mezi trošku lepší. Já ti nebudu nic nastavovat, já jsem ti k tomu řekla svoje, nevíš postavit. Jdeme na další balíček. Tak. Musíš jen na sebe na klidně. Máme vývoj. iPhone. A nic. Nic. To není úplně nejlepší, jako jestli tohle bude jenom Tyranitar, to mě trošičku zaskočí. Dobrý věc. Tak, potřebuju nůžky. Kde jsou nůžky? Tak, už jsem se do toho dostal. Jo, mám tady Charizard figurku. Jako talisman. Tohle mám i Vivien. Nic. Ze 4 peků, jenom EX Tyranitar. Dobré. Tak, zkusíme rychlej balíček. A rychlej balíček se dělá takhle a nic mi tam nepadlo. Z 5 balíčků jeden tenhle Tyranitar. Dobrý. Nevadí. Jdeme na Temporal Forces. A rychle balíček? Nic. Je to možný? To je balíčky. To mi nějaké nevychází. A mi tam bude nějaký dobrý hit. Když křičím, je to dobrý. Jako dobrý, docela dobrá karta. Není to sice nic úplně nejlepšího, ale mohla by to možná být i dobrá karta. Takže já si to dám do obalu. Aspoň něco. Tak. Jdeme na další sérii a poslední. Teď, jestli tam bude Last Pack Magic, tak to bude dobrý.
Jdeme na to. Ale nic. Dobré. Si dáme sem. A jdeme. Něco by tam mělo být. Rychle balíček. Nic. Prostě nic. OK, pálky je dobrý. Lepší, ale prostě nic. To je special art, že? To je jako hodně špatný. Když nebyla všechny, tak jako nevím. Ani jedno AR-ko? Z tolika balíčků. OK, mám aspoň i X-ko. Jo. Jako aspoň něco. Tak teď se nám bude Last Play. A bude tam nejlepší karta v setu. Já teď vím, jak vypadá. Tak jako budu ječet. Tak jdeme na to. Otevřít. Tak. Pojď. Otevřu to takhle. Nebo nebudu to otevírat zezadu. Otevřu to takhle. Nic tam není. Nic. Nic. Tak z 11 balíčků. Tohle, jako to mi přijde jako hodně špatný. Figurko, ty jsi mi nepomohla vůbec. Tak máš figurku aspoň. No, jo. Tak tohle by byl konec. Veselé Vánoce pro všechny a čau.